Takže vás zdravím, vítejte u nového videa. Dnes to bude opět review a podíváme se na další produkt od značky firmy Cold Steel a to bude jejich Okatana z řady Warrior. Takže tady máme nové meč od Cold Steel a jdeme se podívat, co máme uvnitř. Máme tam nečekaný meč a stejně jako Mizudori, Wakizashi, to opět přišlo zvlášť pochvu. Ten Tilde a meč sám o sobě. Takže tak. A stejně jako Mystery, tak meč opět přišel, nebo čepel, tady v tom igletu napuštěném tím jejich olejem, které smrdí jak motorové olej opět. Takže meč přišel tady v tomto hávu, jednoduchém, tmavě modrém, s bílým vnitřkem. No, oproti ostatním hávům je ale také robustnější, mně přijde. Což je pěkné, ale samozřejmě na ten háv od Mizutori to nemá. To byl vážně pěkný háv, brokátové. No, teď se podíváme na samotnou zbraň, samotný meč. Začneme, no třeba od pochvy. Máme tady teda kurikatu bez šitodomepí kousků a bavlněnou sagel s těma třásněma. Je to taková klasická sagel, ale uvázaná asymetrickém rovninově uzlu. A jinak pochva je leskle lakovaná v černé barvě a nákončí té pochvy je tady ozdobené tím kovem, v kterém najdeme vzor, který se opakuje po celém meči, a to jsou tady tyto hroty šípů. Jediné poškození, co přijelo na té pochvě, když jsem to dostal, je tady toto. Je tu ten škrábanec, tato odřenina. Jinak pochva přijela v perfektním stavu, takže to bylo pěkné, ale ten lak, co použili, není moc odolné. Nevím, jestli to uvidíte, ale tady to jsem způsobil já, ale jinak tady třeba toto, ten lak už se začíná odírat a to jsem to měl akorát provlečené páskem, jinak nic. A taky ten meč vůbec nedrží pochvě, což bude tím, že to vyrábí a také posílají zvlášť. Jinak co se týče, tak je to velice tlustá pochva, když ji porovnáme s klasickou pochvou. Vidíte ten rozdíl? Tohle je fakt fik meč. Jinak co se týče té pochvy, tak se zužuje ke konci, což je pěkné. Aspoň nějaká známka kvalitního meče. A teď, když mluvíme o meči, tak přejdeme přímo k němu. Takže záštita není kruhová, ale má tento klasický ovál.
těmito zářezy, nevím, jak bych to popsal, ale mělo by to být ze železa, černěného, stejně jako mizotory. Ložky sepa tady jsou, ale myslím, že celá ruka je lepaná. Tady jde vidět trochu lepidla, jestli se nepletu. Fuči, jednoduchá. Máme tady akorát nějaké zdobení ve tvaru lemu nebo rámování. Jinak tady je taková textura hrubá a opět na ní najdeme ty hroty těch šípů. Co se týče kůže, ta je pravá, rejnočí, ale s velice malými výstupky. Obzvlášť tady na začátku. Pak tady už je lepší, tady už jsou ty výstupky větší. A jako menuky máme opět ty hroty šípů. Jsou tu dva mekugy, kolíčky. Co se týče opletu, ten je na jistých místech tažený dobře, na jiných volněji. Není to nejhorší, ale při používání se některé ty diamanty posouvají, jako třeba tenhle. Tenhle celkem hodně. Každopádně tady je to druhé menuky. A kašira je opět stejná. Kašira taky nemá žádné mitodolepí kousky. To je jenom trochu naznačené. A záštita je celkem malá. No taky má tady ty hroty šípů. Dvakrát vyryté a dvakrát vyrezané. To je bylo ke vnějšku, nyní k samotné čepeli a habaky. Habaky je opět velice tlusté při porovnání s normální čínskou replikou, ať už na té páteři, nebo takhle. Máme tady teda žlábek bohy, není tady žádná linie hamon, ať už ozdobná nebo reálná. Mělo by to být teda vytvořené za celý 1055, což je ocel z rodiny pružinových ocelí. Tak nějaké porovnání. Tady je katana v porovnání s klasickou katanou. Jak vidíte, je o něco delší. Jsou trochu delší rukojetí. A teď je to prakticky ekvivalent evropského 1,5 ručního meče. Tady na porovnání s nodačí. Což jsou takové, no je to vlastně přechod z katany na tady to krátké nodačí. A můžete vidět ten rozdíl v tloušťce těch čepelí. Vážně robustní. No ale kvůli té robustnosti je to taky velice těžký meč na svůj rozměr. Teď co se týče toho, jak dobře to sedí v té pochvě. No, moc dobře ne. Hlavně co se týče tohohle. To vidíte. Prostě jenom pustím a to padá. Já to prostě ani nemusím pouštět, já to prostě to nedrží vůbec. Vůbec. No takhle to bylo prakticky po
jenom tak 3krát jsem to vytahl a od té doby už to nedrží. To je nevýhoda. A co se týče používání za ten měsíc, nebo jak dlouho to mám, tak nákončí už se vykle. A ještě co se týče záštity, je mírně nakřivo v porovnání k zbytku tého meče. No, co se týče toho nákončí, jo, jak jsem se měl to vykle, jo, tak jak si to jako trošku upadlo, no. Bohužel se stalo venku, když jsem ten meč přenášel, takže už to nemám, někde se to asi válí venku v trávě nebo na silnici. A co se týče používání té pochvy, můžeme vidět. Tady máme něco, tady to je odlouplé, tady máme vícero. Takové je to klasická věc, co se děje z meči, jo, ale když to porovnáme s jajtem, velice tenoučká vrstva laku. Abych vám ukázal, jak těžký tento meč opravdu je, zde v porovnání s tím nejdelším mečem v mé sbírce, což je to Nodachi. A můžete vidět ten rozdíl ve váze i tak. Kvůli tomu, jak je váha rozložená a taky kvůli tomu, jak těžké ten meč je horší akcelerovat onu čepel. A po několika secích už to pěkně pocítíte v rukách. Takže se tento meč hodí na posilování. Takový posilovací trénink, bych řekl. A díky té jeho robustnosti bude spíš asi lámat kosti.
měl štěstí, vole. To nešlo moc dobře teda. Ale to tak kurva skončilo v Rýně. Nic moc. Ale mi pomáhá. Co ty děláš? No, to nešlo dlouho. Takže, musíme tu. To je Marťas, nějaký to nende, vole. No, nějak to neseká. Máš to plyn meč? Neřekl bych. Člověče. Praktickou ukázku jsem takto chtěl již ukončit, ale když jsem viděl, jak špatně si meč vedl, rozhodl jsem se přizvat pár lidí, aby si vyzkoušeli i oni zasekat s tímto mečem, jelikož bylo velice pravděpodobné, že chyba byla na mé straně. To už bylo lepší. Okay, the hose. No, Proč to tak clean? Damn. Prostě, no. Je to na tom videu? jo, Nice, to byl dobrý sek. právě. A tohle je ten reward, jo. Dobré, dobré. Je to příjemné. Prostě odměna, co zbyde v té plechovce si vychrstněte na ksich, je to určitě dostane. Takže tolik. Dej mi korunku, prosím. Já potřebuji na bus, na vlak. Potřebuji do Olomouce. Hejt, ano. Tu 20. Ty jsi to dělal 2? Ne, Jsi to dělal takhle. já to tam akorát chystám. Já jsem dělal všechno, já jsem dělal ten odměn. Takhle jsi to dělal. No, Akorát bacha na stojan, je to sice pružinovka, ale já už tam vypočítám. Jsem to jenom šířila. To se mi nelíbí. Oh. no, No, je to tady. to je neudělalo. Marina. Sexá. Wow, ty. To zvuk dobré, ale Oj. to zase nic? Ne, no. Já bych něco rádi. Nápka. No jo. Na hlavu bych to nejradši. Kdyby to nebyla kejda z Močkova. Ale Gvišťovka by tam prostě. Víš, jako to máš? Kde je ta malá katana? Tady. Takový rozmach. Nic. Ty biča? A
Nebo jo? Jak to? Ale Špatný no úhel asi. dej mi to tam ještě. Pozor, uhni. Tak se pič. Mám to černé. Dobře. Debil. O, Zatím fuňá. dobré. Dobré, tu malou teďka se bude. Co ještě bývá prostě Skoro. Hady. Dobré, hodně dobré. Máš ještě 2 seky. To jsem spíš roztřištěl. Zkus ten diagonální, ten. No, každopádně tohle je ode mě vše a uvidíme se u dalšího videa. Zatím se mějte. To bylo dobré.